Vedení Prahy nechalo opravit kapli Božího hrobu na Petříně. Nevelká stavba z 18. století se po opravách vrátila do původní historické podoby z roku 1737. Restaurátoři očistili zchátralé části, kaple dostala novou fasádu a přibyla také okolní kamenná dlažba. Je to zajímavá barokní stavba, jejíž význam je i v souvislosti s nedalekou křížovou cestou a dalšími stavebními památkami a byla v minulém roce dokončena obnova kaple nejenom po stavební stránce, ale i restaurování maleb. S revitalizací parku a teras na Petříně začalo město už v průběhu minulých let. V tuto chvíli už je do okolí petřínské rozhledny investováno více než 27 milionů korun. Všichni, kdo na Petřín dorazili v létě nebo na podzim, tak už mohli vidět, jak vlastně okolí, jak petřínské rozhledny a právě i kaple Božího hrobu se opravuje. A je to velmi navštěvovaná část Prahy, nejenom Pražany, ale především návštěvníky Prahy a turisty, proto si určitě zasloužila už větší pozornost. Rekonstrukce kaple stála město 2 miliony korun. Památka je svým menším půdorysem trochu neprávem opomíjená. Přitom podle památkářů si také zaslouží pozornost. Každopádně stojí za pozornost, na průčelí je zajímavá umělecko-řemeslná výzdoba, reliéfy a i stojí za to nahlédnout do toho interiéru a pokochat se těmi obnovenými malbami. Památka byla postavena podle kaple stojící v Jeruzalémě. Jednou ze zajímavostí je, že v období kolem Velikonoc přesně v 15 hodin odpoledne dopadá sluneční světlo jedním z oken přímo na obětní kámen. Jan Varga, Televize Praha.